Ahoj, já jsem Motherboard a vítám vás podle mě u celkem dost důležitého videa. Sice bude takový informační, ale za to budete dost dobře informovaní o tom, jak to bude probíhat těch posledních 14 dní před prázdninama a pak v podstatě skoro po celý prázdniny. Když ještě tak chvilku zabrousím do minulosti, tak v posledních 14 dnech až 3 týdnech občas nevyšlo nějaký video. Bylo to proto, že jsem doháněl celkem dost morbidně školu a potřeboval jsem tahat známky, což se upřímně bych řekl, že se mi povedlo. Nemám žádnou trojku, ale bohužel vyznamenání uteklo o nějaké ty 2 dvojky. Doufám, že vám se to podařilo, pokud nejste třeba buď na výšce, nebo pokud ještě studujete a máte to nějaký složitý, tak doufám, že se nám to podařilo. Teďka by měly mít skoro všechny školy už po zavíračce, ale tomuhle už se nechci věnovat, škola pryč. Co se týče těch posledních 14 dní před prázdninama, tak určitě tu sobotu budu streamovat stoprocentně, v jakémkoliv budu stavu, tak prostě budu streamovat, abych hodil alespoň jeden stream předtím, než odjedu na celý měsíc na tábor. Budu to mít jako takovej natáčecí víkend, takže budu dost vyřízený, ale myslím, že to nějak zvládnu, protože musím si natočit videa na měsíc dopředu. Měsíc dopředu, to je hodně dlouhá doba a myslím, že na některých videích to bude i trošičku vidět, takže nedivte se, že možná občas za ten červenec nevyjde nějak video v jeden den třeba. Budu se snažit fakt přetočit co nejvíc těch videí, aby to vyšlo na to pondělí, středu a pátek lomeno neděli. Myslím pondělí lomeno neděli, středu a pátek. Ale samozřejmě uvidím podle toho, jak abych vyplnil ten celý měsíc. Co se týče repertoáru videí, tak tam určitě najdete Minecraft, Tube Tycoon, GTAčko a vlogy. Tyhle ty 4 věci, uvidím, třeba najdu ještě nějakou další hru. Pokud nějakou chcete, tak určitě napište dolů do komentářů, já se na to podívám. A co ten celý měsíc budu dělat? Jak jsem říkal, budu na táboře, takže co se tak na táborech dělá? Tenhle tábor pro mě bude už jiný než většina ostatních a minulých, protože oficiálně už jsem vedoucí a jestli si myslíte, že to je nějaká legrace, tak fakt není. Po mém návratu někdy v konci července bych zase musel přetočit nějaký videa a začaly by zase takový asi spíš trošičku i streamy, na kterých neříkám, že by bylo nějak extrémně lidí, protože předpokládám, že někam určitě jedete, že nebudete trčet v Praze jako já pak 3 týdny v srpnu, což fakt zábava nebude, ach jo, na to se netěším. Ale můžu si rozšiřovat znalosti v programování, čemu se teďka poslední dobou věnuju. Zkouším tak jako si naprogramovat stránku, web a takovýhle javascriptové hlouposti. Takže je to složitý, ale dá se to nějak zvládnout a naučit se. A celkově tyhle 3 týdny v tom srpnu budu mít takový ležerní, odpočinkový. Na konci srpna od asi 26. Jedeme do Chorvatska, je to takový pološkolní výlet, jede tam, je to vedoucí náš profesor, ale v podstatě tím, že to je finančně mimo tu kategorii školních výletů, tak to neřadí se pod školní akci, ale je to v duchu školní akce. Ale bude to hrozná zábava. Jedu tam s jednou spolužačkou a musím říct, že to bude fakt super. Sice tam budeme jakoby se znát jenom my dva a zbytek tam prostě jakože ahoj. My tam budeme nejmladší, nám bude 16-17 a ty ostatní už tam budou dospělí, takže jakože jej, ale musíme tak jako, no bude to zajímavý. A ještě k tomu nemají pokoje pro 2, takže se budeme muset k někomu připojit. Zábava. Ale nechci řešit takovéhle věci, chci řešit to, že tam budu mít s sebou určitě foťák, nevím jestli tenhle nebo možná jiný, ale určitě tam budu točit, fotit a všechno možný, abych z toho měl nějaký ty materiály a určitě udělal nějaký vlog. Nevím jestli budou vycházet vlogy pravidelně, v podstatě jako z Řecka vycházely loni, nevím, jestli budu mít dostatek materiálu. Když už bych točil nějaký vlogy, co by vycházely každý den, tak by to byly spíš takový ty random vlogy, že bych natočil párkrát za den něco zajímavého, doma to naházel jenom za sebe a uploadnul to rychle na YouTube bez nějaký hudby a složitých střihů. Takže to by byla taková forma z toho, abyste věděli, co se tam děje a co se tam odehrává, jak to tam třeba vypadá. Ale zbytek těch lepších, možná i profesionálnějších záběrů bych pak sestříhal doma a třeba bych vydal 2-3 vlogy v podstatě z těch 10 dnů. S tím, že 2 budou v podstatě z cesty, vedem tam 16 hodin autobusem, což není zas taková zábava. To určitě není zábava, když budeme spát, tak to určitě nebude zábava. Takhle bude vypadat v podstatě to Chorvatsko, takže určitě se na to můžete těšit. Takže abych to jenom tak celkově shrnul, tak v podstatě červenec a možná ještě kousek teďka budou už takový přetočenější videa, bude tam Minecraft, Tube Tycoon, GTAčko a vlogy, nějak to zkusím prokombinovat, aby to vyšlo na co nějak nejlepší dobu, ale zase to chci vydávat častěji než loni, kdy vyšlo jedno video za týden nebo 2, což bylo fakt málo a nečekal jsem, že prostě toho bude tolik, to byla taková hrozně zkouška, tak teďka už to vezmu trošku s větší váhou. Pak budu 3 týdny doma, budu točit, streamovat a dělat různé jiné hovadiny a chtěl bych zkusit nějaký další výlet do nějakého města, abych natočil dalšího Pražáka na výletě, což podle mě bude určitě hrozně super a hrozně se na to těším, už někam pořádně vyjedu. A pak pojedem do Chorvatska, což bude takový zlatý hřeb prázdnin a hrozně se tam těším a upřímně chci už, aby byl konec srpna. Já doufám, že z tohohle toho jste si něco odnesli, budete plus minus vědět nějak, jak to bude probíhat o těch prázdninách. Kdybyste měli jakýkoliv otázky, pište dolů do komentářů, já vám na ně odpovím, o to se nebojte. Nějaký informace o tom, jak ty videa budou vycházet a tak. Možná něco hodím na facebookovou stránku, abyste tam taky něco měli, nějaký info o tom, tak to bych tam hodil. Ale jinak bych to tak jako nechal nějak prostě, mělo by to vycházet ty dny, který by to mělo. Nějak to zkusím rozvrstvit, aby to tak vycházelo. Každopádně tohle už bude pro tohle video všechno. Doufám teda ještě jednou, že jste si odnesli z toho něco, že budete vědět, jak to bude vycházet. Když se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete hodit palec nahoru, aby jsem věděl, že jste to pochopili. Pokud ne, pište dolů do komentářů, já vám odpovím. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Budou vycházet, o to se nebojte, mějte se a adios. Jo a nezapomeňte si pořádně užít prázdniny. A bacha, má být vedro, hodně se koupejte, ať nejste nemocný. Jakože myslím úpal nebo úžek, to jsou fakt hnusné věci.